čau kmňouky, ahoj lidi, já jsem Máša.cz a já vás vítám u dalšího videa. No a dneska to bude další gameplay ze hry Call of Duty Ghost Multiplayer. Ještě než přejdeme k představování klase, tak bych chtěl všem popřát pěkného Silvestra a ať se daří v novém roce. Dobře, teď už přejdeme k naší klase. Takže jako primární zbraň máme brokovnici s názvem Bulldog s long barrelem a extended max. Jak víte, nemám žádnou sekundárku, ani granát, ani flash a moje perky jsou Ready Up, Sleight of Hand, Agility on the Go, Steady Aim, Takedown a Scavenger a moje killstreaky Setcom, Psíček a Juggernaut Maniac. Dobrá. A ještě než se připojíme do hry, tak bych chtěl říct, že tohle to bude 30. díl multiplayeru živě a já mám pro vás takovou menší změnu. V roce 2014 bych chtěl, aby se tato série přejmenovala. Ještě sice pořádně nevím její název, ale já určitě na něco přijdu. Takže nebojte se, multiplayer živě bude stále, akorát se tato série bude jmenovat jinak v roce 2014. Dobrá, to by bylo všechno tak pro úvod a my se připojíme do hry a já to střihnu, takže až budeme v nějaké pěkné lobby, tak se vám opět přihlásím, takže zatím se mějte. Tak jo lidi, jsem zpět, hrajeme 6v6 Domination a jdeme na věc. Tak, tady máme první kill, paráda, krásně jsme ho vynojimili a pokusíme se zabrat C-čko, doufám, že to vyjde. Já si dám trošku víc na sluchátka a jdeme na to. Takže nevím, jestli jsem to už říkal, ale tohle to bude poslední gameplay v roce 2013, takže super. V roce 2013 se z toho stalo celkem dost, co se týče mé, jak bych to nazval, kariéry na YouTube. B-čko nám nezaberou. Půjdeme tudma. Proti nám jsou 4, no 5 už, dobrý, nice. Koukám, že malé levely. Tady další bude smrt. Wow, ne, zezadu nevadí, ale máme aspoň satkom, takže ho položíme někam sem a jdeme na Ačko, i když to asi nestíháme. Nestíháme. Takže teď se obrátili s Ano, přesně, jsou na Cčku ještě trošku víc, si dám na hlas sluchátka, tak, mikrofon trošku blíž a... Počkejte. Jo, havo, ne Cčko až tamhle vzadu, no jo, vlastně. No jo, jinak omluvám se, že nevím název mapy, ale já jsem mu zase zapomněl. Byl tamhle borec, ale já nedostřím. Wow, long shot. Ne, zase mě zabil. 4 na 2, no to se docela dá, ale v solo brkovní jsem si dal skoro camp strike. Chyběly mi tak, já nevím, asi 5 killů, což je celkem dost, ale... Pořád, ne, uni, pořád se to dalo dát. Ale vidíte, ten no-aim tady taky funguje docela dost dobře. Takže, nejenom v Black Ops 2, ale i tady. A tady ta brokovnice je opravdu, nechci říkat přímo OP, ale silná je to, ne že ne. Takže tady v tom baráku někdo určitě, já jsem to věděl, nějaký sniper, ne taky brokař, ok, tak to beru. Ne, bože, no na dálku nemám moc šancí, to zase není to tak silné jako brokovnice z Black Ops 2, jako na co jmenuje Remington, myslím. Já už úplně zapomínám ty zbraně z Black Ops 2, protože vůbec tu hru nehraju, takže vůbec... Nevím, proběhneme tudma, uvidíme. Ne, zase si vybral mě a přitom tam měl teammate a bože, to je strašný skóre 6-5. Tam ten 8-0, frér. Možná jsem si neměl dávat brokovnice, ale co, máme tady Silvestr, takže jsem zvolil i tak trošku speciálnější zbraň, kterou moc nedávám, ale snaha tam je, víte co, a jak já říkám, snaha se cení. Ne, tam nejdu, to je moc na dálku. Dobrý, tak já půjdu s tebou na Cčko, kámo, jestli se pokusíme to Počkej, já půjdu nahoru, tady určitě někdo bude. Ne? Tak rychle. Nice, a ještě zabereme a rychle do baráku. Tady položíme setkám. Tak. A kolik máme? Ještě 2 kily do psíka, takže doufám, že to dáme. Shit. To přežijeme, určitě to přežijeme, co bychom to nepřežili, tak. A jo, jdeme na to. Já opravdu teď nevím, co říkat, ale budu se spíše věnovat hře, protože nemám žádné téma. Jinak chystám tématové... To je moc na dálku. Tématové video, kde se popovídáme o mém uploadu, protože ten poslední dobou není až zas tak slavný, takže... Oh shit. Já jsem ho málem nezabil, to bylo hrozný. Takže se popovíme o mém uploadování videí. Bude to někdy ještě... Doufám, že to stihnu, ještě když jsou teď prázdniny, protože do školy se jde až 6. ledna, což je dost času. Shit, brokovnice. Oh shit, nice! Jump shot, paráda. Zkusím zabrat, zatím povolám psíka, i když ten mě absolutně neochrání, ale snaha tam bude. No rychle, pojďme to zabrat. Oh shit, tak, nice.
No spíše s brokovnicí budeme tu mapu jakože obíhat ze strany, než aby jsme šli středem, protože tam ji chytím tak, že ani nebudu vědět odkaď a oni mají Cčko, dobrá. No, takže doufám, že nebude nikdo tady. Ne. Zatím mi to vypadá fajn. Uvidíme. No se dá, myslím, že vylíz tak, dá se. Tak, tady jeden kempí. Ne, bože. Nevadí. Vždyť jsem byl dávno. Já nevím, ale mně přišlo, že už jsem byl za těma sudama. Podívejte se na to. A na tom killcamu prostě. No jo, no. Co se dá dělat? Takže psíček mi nedal ani jeden kill a už ho zabili, takže je paráda. Prostě to je tak na hovno killstreak, že to ani nejde. Aha, ty dáváš ty. A já teď nevím, jak se tomu říká, ale takhle musíte jakoby za překážku, když takhle jste. Počkejte, já vám to ukážu. Tak tady to nepůjde, tak tady to půjde. Když takhle dáte pravě, tak takhle vykouknete a když dáte asi takhle, já nevím, dejme tomu 100 kilů SMGček, tak máte kamufláž, takže všichni to dělají kvůli tomu. Wow, ten bouchl, to byl nějaký sud. Máme setkom, tak ho rychle položíme, když tady mi ho hned zničí, když tady mají vlajku, ale asi počkám, až někdo půjde. Pojďte, já to takhle. Tak. Já tady nebudu čekat, bože, to mě nebaví. Rychle tam někdo, oni budou určitě tady. Tady budou mít EAD. Ne, tak čekal jsem, že jich tady bude 20 milionů a že tady prostě ve dveřích bude EAD, ale asi ne. Takže jdeme rychle na to Ačko. Prosím, ať mě nezabíjej, prosím, nice. Tady dobrý, jeden kill do psíka, který opravdu nic neudělá, ale aspoň si ho dám. Tady je můj, neee. Tady je 20. Rychle proběhnu tu dma. A už jsou zase na Ačku, ne, nejsou dobrý. To byl jen takový přelud, ale jsou tam pořád. Tak já jdu rychle na Cčko. Jen tak udělám, jakože ho zabírám. A půjdu sem nahoru. Tady nikdo není. Tady je ten, co má na tom, jo, to je AK-12, já myslel, že na tom, to je ten týpek, co mě zabil předtím. Oh shit, tak to jsem pěkné v pasti, teď vůbec nevím. Ne, ještě mě flash, nevážně. Zase. Double flash, ale bohužel už mě zabil, tak to byl docela fail. Ale oni teď půjdou. Já si počkám, teď mi někdo píše. No pojď. Tak, tady máš. Co to bylo? Já, když jsem ležel, když mě neviděl, nebo... Aha, tak to je ono potom. Dobrý. Tady týpek, toho zabiju. No aim na tebe. Proč bych aimil, když to vypadá úplně hrozně, tak? Přesně, proč? On to se kempí tam nahoře, takže já tam asi... No, nepůjdu tam. Ne, tak ten náš, ten teammate už to tam všecko pozabí. To jsem si moc věřil, že bych ho sundal také na dálku, bohužel nevyšlo mi to. Ale 19:10 jako není špatný na to, že tohle je docela větší mapa, takže s brokovnicí, nebo brokovnice tady moc nehodí, ale jde to. Doufám, že nejsem moc daleko od mikrofonu. Proč jsem začal, zase mě zabije borec. Ne, bože. Lidi nekempěte, kolik mají, aha 9:22, 10:26, tak je jasný, že 30. Wow, to je pěkný skóre, tam ten borec. Asi má chemstrike a ještě ho... Ještě jsem, než se ho nepustil asi, nebo... Ne. Zase, jsem mrtvej, vole, no. Bože, to je strašný! Tak tebe jsem tu nečekal, kámo, ale... Zase ze zadu, paráda, jak já to úplně žeru, tyjo. Fakt super, ultra giga. Máš čo? Bože! Ale ne. Tak. Tady Trinity Rocket nikoho bohužel nezabil, já zkusím vylíst sem. Oh nice, ještě jeden tady leží. Tak, to bylo úplně MLG, takže paráda. Nechal jsem. Ne. Tak, knife tu máš, bitch. Za mnou zase. To není možný, ty, já na to fakt štěstí na tohle. Vždycky někoho zabiju a nějaký borec objeví za mnou a bum, máš už seš mrtvej na srdci. Takže tak,
Jinak Call of the Ghost mě docela baví, dal jsem si už nedávno Camstrike, ještě vám klidně pak ukážu statistiky, abyste mi věřili, že jsem si ho vážně dal a že jen tady jen tak nekecám. On sam přímo. Wow, ne, ještě tam byl zase někdo jiný. Takže aha, on byl tady vzadu, dobrá. Tak to už máme tady konec za 5 bodíků. Tohle tady je něčí. Já si to vezmu ten setcom, zkusím si ho vzít. Bude to? Jep, mám setcom, paráda, potom jsem vždycky toužil. Ještě ho stačím rychle pustit, ještě tak, dobrá, 4 to byla. 27:17, no to je hodně špatný, ale tak berte ohled, že jsem hrál s brkovnicí, i když vám možná přijde OP, nebo já nevím, ale snad ne. Ale jo, GG to byla, tady kolik má ten borec, 33:2, což je fakt pěkný skore a taky vůbec nevím, co to má za prestiž, ale to už je hodně velká prestiž, tak podíváme se na killcam. Wow, to je čau. Tak jo lidi, tohle by bylo pro tohle videjko všecko, doufám, že se vám líbilo, pokud ano, určitě olajkujte a komentujte a já vám ještě ukážu ty statistiky, abyste mi věřili, že jsem si ten Camstrike vážně dal. Počkejte, až se to odlagne, protože teď se mi to úplně laglo a běží mi to na 12 FPS, teď mám 3 FPSka. Mám 3 FPSka, stále mám 2 a už jich mám 30, paráda. Na tom menu se lagujete strašně, takže a tady to máte. Tak vidíte, můj největší gun streak je 32, takže Camstrike máte za 25 kg, pokud máte hardline, tak za 24, stejně jako můj B. Vidíte moje statistiky, tolik kilu, tolik smrtí, KD 1,95, což není až zase tak strašný. Jsem za to celkem rád. Tak jo lidi, to bylo pro tohle video, vážím všecko, ještě jednou pěkného Silvestra a všechno nejlepší do nového roku, ať se vám daří. Mějte se a já se na vás budu těšit u dalšího videa, takže zatím čauko.